a může ten můj kejk používat, když už ho někdo používá, a když ho používám já. Nemůže. No tak jak to, že se tam nemůžu připojit? No protože, no tak, protože na něm je on, že jo? Jo, tak mi ho na, tak mi ho třeba napiš na test, já to zkusím, jestli mi to půjde. No jasně. Tak já nevím, jak chceš pomoct. Tak třeba je chyba u tebe, že jo? Třeba jako jiným to jde a tobě to nejde, že jo? Nevím, no. Záleží na tobě. Jestli prostě mi ho napíšeš, že bych to zkusil, jestli prostě ho někdo používá, nebo jestli ti nejde CODčko. Jsem zkoušel založit ani vlastní parbu, ani tam to nejde. Říkám, já nevím, jak chceš ty, no. To záleží jenom na tobě. Já ti ho pošlu a budou ho mít další lidi, ne asi. Asi bych ho použil, když mám svůj, ne. Říkám, to je úplně jedno. To když mi ho nepošleš, tak mi ho nepošleš, že jo? Ale pak tím nezjistíš, jestli je chyba u tebe, nebo prostě v tom CDK, že jo? Teď mi ho pak... No tak já ti ho pošlu vám, tak to mě už může být stejně jedno, když už ho někdo používá. To je taky fakt, no, ale tak jako nemusíš se bát, že jo, já ho nebudu používat. To ne to kvůli tomu to, nemusíš brečet, když ti to zatím nejde. Ty jsi to jako koupil, nebo ti ho někdo poslal? Jsem si kupoval. Já jsem to poslal tomu borcovi, aby ho dal právě na web. No i to, ono se to právě dává, že na ty weby občas. Záleží jaký, no. To byl s normální koncovkou .cz. To říkám, že jo. A už mi ho poslal nebo ne? Já bych zbytečně neházel CODčko na lištu. Ne, tak já to musím napřed... z toho... Tak si to když tak někam napiš na papírek, že jo. To je lepší. Když si napiš na papírek a pak si to přepíšeš, abys nemusel frázet nahoru a na lištu a zase nahoru a na lištu.